Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Valheim, jelikož se chvíli jenom farmilo, nic nestavilo, tak aktuálně jsou tady nějaké menší změny a budeme dneska stavět velkou zeď. Naposledy jsem rozšiřoval, co se týče ponku, kovárny a spolu, takže nářadí Forge tam má měch. Takže se to zvedlo na pětku. Teďka hodím přespat, protože v noci se špatně staví. Ale ono se přes ten den líp staví, než v noci. Jo, hlavně logicky na to potřebuješ vidět. Pokud stavíš v budově, je ti to jedno. Ale ty venkovní stavby. Den 102, no. Já chci trošku zapracovat, co se týče i... No, tady těch kamenných potvor. Tak, kolik toho vezme tolik, tak. A říkám si, že tam udělám dláždění ulice, ale... Zvědavě, jestli se nepotkám s tím barákem někde. Je otázka, odkud má začít dláždit. Si. Jirba, stavba. Kamená podlaha. No. Moc do té země nemůžeš. Víš, to je to. A když uděláme kamenou podlahu, chytne se to tak k té zdi. Ne. To je do toho vrchu, právě to je taky blbý. To chce chytit z někama. No. Věče, asi to chytím tady z tohohle. Ten ostrov, co je třetí boss. Můžu tam oblídnout. Ono, když to projdeš celý ty vražiny a zničíš ty spawny, těch idiotů, tak už jich tam pak není kolik a už se tam dá chodit. Pak už jenom ty přijavit. Otázka, jestli je žádoucí to ničit. No, nevím, no. Já jsem to zničil. Já jsem je tam radši nechal i na doporučení sledujících, že nikdy nevíš, kdy se ti to bude hodit. Jo. Tak já to likvidu všechny. Tak, počkej, ukáž toto. Lupnu to pryč. Ale ježíš, co ty tu chceš? Takže tady klidně hodím do kameny, to mi nevadí. Ale někdy si říkám, že tak jakoby sám mi přijde, že jakoby tady jenom pro mě málo surovin, na to, že bych tady hrál třeba v deseti. Čiže... Ty být asi náročný. To musí fakt se říct hodně, jako, aby si všichni jo, vyrobili. Jo, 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 to si píže, no, vždycky. Aby si všichni tohle vyrobili, zem, tak musí kurva najezdit. Když říkám, já jsem, už dělám druhý bažiny, já jsem sám a nemám pořádně věci. No. A když jsem si rozdrbal ten schodek a tak... Ale dá se. Už jsem právě viděl, že si přepisujou basky, že si zapne novou mapu, stáhne si tam basku, víc, aby měl znovu suroviny. Počkej, jak jako přepíše? No to si můžeš normálně ze hry přepsat prostě stavbu na jiný server. Aha. Že o ní nepřijdeš prostě. Ale tak. Jde to i na ty dedicate servery převíc.
Ale bej to tam řešil, tam nějaký klub, že právě založili Renegade, ale že nechce na tom svým o to všechno přijít, že to měli jo, jako... Jo, jo, to je trošku něco jinšího tohle. Jo, to je, mě že... To, mě to přepisovat i takhle, že když právě chceš novou mapu s novýma surovinama, tak si založíš novou a přepíšeš tam tu base. Tak to nevím, ale vím, že to zmiňovali, že to prostě přenesou a že si to můžou i zálohovat. Jo, což je fajn. Je tady to může být klidně hlídina. Ryby jsem dneska chytal, to je taky prdel docela. Kouku mi trvalo teda, než jsem na to přišel, jak to funguje. Nahazuješ levým a sekáš pravým a vytahuješ taky pravým a musíš mít na to staminu. Oh. No, tak je dobrý do sebe hodit aspoň maso a házet tak do těch, já jsem házel do těch 15. Už se mi to zvedlo, nice. A v momentě, že ona o to drbne, tak klikneš jenom no, paráda. Klikneš jenom pravou a... Už se mi konečně ta kamenná přístupová cesta povedla srovnat. Vančo. No, to je takový zvláštní, ale to je prostě o tom. Fakticky, jo, to je, že si s tím musíš učit, dokud se nedostaneš do té fáze. Na stříhlenou tu žížel vůdě. Docela rád bych to pochal, že jsem ještě nepotkal. Jsem, jako si myslím, že nejezdil, co těch draků, co jsem viděl, ale... Nepotkal jsi želvu? Želvu jsem ještě nepotkal. Zajímavé. Já jsem potkal těch želv víc. A když jsem to prožděl ještě jednou, tak jsem potkal tady další. Tady jenom, když jedu do těch bažin, tak vždycky 2-3 draci. Jeden zelený, jeden modrý. No. Červenýho jsem zabil vlastně. Počkej, jak chci? Já jsem tam potkal jenom modré. Ta ne, modré, nahora. Ne, já myslím ve vodě. Ve vodě jsem draky nepotkal. No tak vidíš, žížaly ty. Hele, jediný, co jsem potkával ve vodě... No z toho jsem udělal tu polívku, tak to dává 80 životů a 80 kamen. Jo, tyhle ty myslíš, to je rozdělené na barvy? Nevím, ale vždycky byly jinak barevní. Aha, je fakt, že my jsme to potkali v potmě, jo, takže... To chci 6 kamene. Jo, okej. Okay. Ale má jsem to nahitoval a pak jsem byl ke břehu a vyskočil jsem a ze břehu jsem to normálně uspěl. Tak jednou jsem teda musel skočit na loď a přiágrovat se do zpátky, protože to ztratilo hágr, tak jsem tak ulejzal. Hele, sranda je, že tak jak jsem to tu zvedal kvůli ty zdi, tak teď to kvůli podlaze snižuju zas. Mm-hmm. Ale nevadí, dobrý, tady už je tráva. Ale víceméně se mi daří držet i tu výšku. Podivu. Mm-hmm. Jo. A... Já zkusím o víkendu postavit nějakou tu novou chalupu. Ale... Počkej, to nechci, to nechci. Se mi to líbí. Když už si teda mám hrát, tak ten se... Ty, to je... Pro mě je to ještě vyšší dívčí. Já jsem ratej za to. Jo, tak je, jako když to nemáš ještě v ruce pořádně, tak jsi rád, že uděláš pitomou cestu rovně. Jo, no, že s tou motikou to je... Ono i z toho obrázku, co to dělal Bejk, že měl prostě jenom nějaký obrázek v internetu a vypadala prostě chalupa. A nějak se tomu chybí, že tady těma dílcema to zase nebylo prdeli, on sám jak na tím přemýšlel. Ale hustě tam vymyslel tu mříž nad těma dveřma, jak tam zadělal ty dveře. Pak hlava, všichni ty vole, jak jsi to udělal, on jim to chvilku nechtěl ukázat a pak to odevřel a zaklepal na čelo. No, mě by to tam sedlo taky, jako no, byl by to prdel, ale... Jak jsou vlastně vysoký ty dveře, takhle. Na to nemám zbytečný železo. Já jsem z toho železa teďka kraftil věci na sebe, takže... Jak se říká, zase není železo. Mně more železo, vole. Tyk more. Děchyme.
Jim ještě neví, co ho čeká. Hrát si se dřevem je cajk, ale... Ty krása. Já jsem dneska poprvé napojil kárku celou dřevem. Napojil si kárku, jo. Tak mě nemohli běhat, už mám docela daleko, tak jsem to docela umlátil. No. Ta kárka se dřevem je ještě celkem v pohodě, jo. Víš, jaká je neřádovina naplnit kárku kamenem? No, to si myslím. Já byl těžit a já jenom skákal do portálu, jak jsem to tam házel. Hmm. A kam nejlíp na kamen? Do forestu? Já ho bral všude. Doslova do písmene. Ve forestu jsou takový ty velký placáky, víš? No. Tak jsem si říkal, že asi nejlíp tam, aby si natěžil opravdu kůru na jednom místě. Tu velkou loď asi budu se taky spíchnout. Zatím se jí nestal, že nějaký až tak nepotřebuji, nebo nepotřeboval, aby se byl Jo, no. A nechtěl jsem, aby se mi jen tak třeba nějakým rozdělal, víš, jak tam třeba, jak tam vlítil na ten kamen. Jo, tak otočil a tohle, tam... Tohle, to mi asi držet nebude, nosek. Tam dám tady. A jinak ty rány jako dostávali, tak když je bouřka a máš úplně napnutý plachty a dostaneš tak riko s tou menší loďkou, no, tak ona dostává jakoby rány vo vodu. Aha. Jí to prostě vadí. To je zajímavé. Jo. Tak, stáhneme povrch. To je to, co se dělalo včera na mě, jak jsme tam dostávali uprostřed té vody. Na těch 10. Ale přijde mi, že když si ten krmpáč zvedneš na max, tak se s ním líp kutá. Mm-hmm. Čím lepší máš ten, čím lepší je krmpáč, tím přesněji. Má větší damage, má větší výdrž. A hlavně je přesnější, nebo mi to aspoň přijde. Mně to spíš skill, jak se ti zvedá, víš? Tak je fakt, že z toho kopání, když ta hlína to zas tak moc neskilluje. To je právě dobrý jít z toho baráku, aby si měl ten bonus a to fakt jde pak rychle. Já jsem dneska, než jsem vytěžil ten dungeon, tak jsem udělal asi 6 nebo 7 level. Přes portál, že jsem vždycky hodil železo do česty a všechny ostatní bordel jsem přenášel přes portál. Ale... No. Přes portál hned tady. Bude to zvednout? Neplatné umístění, No to jde zvednout. Počkej, to. Tak ona ta hlína to motykou jde zvednout, člověče. To je normálně víc jak za polovinou, když tomu vezmu od sebe nahoru úplně na pol, tak je to víc jak přes polovinou. Teď se nechce se tomu, ale tu vodu pomaličku zaplňuju hlínou. Ale... Mm-hmm. I bez kamene. Bez kamene, jenom tam hrneš tu hlínu, jakoby motiku, že jo? Ale není to zas buhivý, jaké zázračné. Já jsem zkoušel dneska taky tam, tak hrnout, ale taky se mi nepovedlo. Trošku to jde, ale... Když tam dáš ten kámen, tak mi to přijde jakože... Kurva, prší, vítr jsem ztratil. Takže... Ale to rozdej podle toho, kde stojíš. Cože? Že to je podle té výšky, jak stojíš. Uh-huh. No a každopádně tam hodím kámen. Nějaký menší základ. A všichni, že po obloze, když je bouřka, když jsi na vodě, že bys neviděl to hra, já jsem myslím. Ještě... Ježiš, zase mi došel kámen, zrovna se umístím. Ty už jsi viděl to hra? Nahoře na bouřce, jak letí s vozem,
s tím spřežením hromovým, ne. Jako vím, že by to tam mělo být, ale ještě jsem ho osobně neviděl. Jo, ten bej že... ten ho viděl každý výště. No právě tam jsem ho viděl taky, ale jinak mě to nikdy nenapadlo se podívat. Kdykoliv jsme tam sednul na tak viděli Bora. No. Mě to nikdy nenapadlo se podívat. Upřímně řečeno. To se jenom mlátí, že se nastaví. Jaj. Kolik toho mám? 480, tak. A dobrý, máme vlastně se na nějaký bronz, že bych měl na nějaký postavu, tady budou krásné základy. To přesně byla taková nebouška, takový do vlny, takhle jsem to měl ukraje a ukamen. Daj jo, drží člověče. Ale... A či sem dám tady tohle? Já si sem budu muset dát tu loď. Nebo vor postavit. Ten vor se fakt zlobí, nebo já nevím, kdo to dělá. Proč myslíš? Ty vole, to tady se mnou jebe ze strany na stranu, absolutně. Tam mi to neustojí, OK. Čekám, kde byl zase nějaký ten čurák vůry na mě. Dobrý, nevadí. Tohle hodím do pryč. No. Kdyby proč jsem na pracovišti jistě, že já zrovna zbořím to, co potřebuju. Možná tady v těch větších bůřích, stabilnější ta velká moc. Tak, tohle už mám posunutý ke zdi, tady už mi to nebude zalazet. Tak. Je fakt, že když tam jevneš ty kameny. Vím je to, že jich to teda sežere hodně. Mm-hmm. Tak. A mi zalazí hlína. Špinavý zápach z bažin. No to je proti. Tohle si právě ty lidi hazují těma čítama, že to vypínají. Je to proti. Ale když je to jedno, tak přijdou, no co? Máš mít zdi. Když máš kamenné zdi nebo dřevěné. Já hned budu jenom ven před základnou, protože jak to mlátím tou palicí, tak si tam všechno rozbíjím. Tak musím dneska kousek dál od základny, tak vyběhnu no. Ze hned zevrat a oni jdou všichni za tebou, vůbec si stavby nevšímají. Mně nestalo, že by mi tam do něčeho mlátil. Tak, pojď mi. Ty strán. Já začnu žrát. Hello there. Jsem. Lukostřelec. Jsem želva. Já vidím želvu, píši. Zrovna jsem dal útok, tak je autosave.
Světa. Jaj, ten sekundární útok tím mečem je plošný, taky to pichnutí. Mm-hmm. Tak to je vtipný, za 101 to dává. Kozlivci, kde jste další? A. Normální meč kovový, jo? Železný RM sword, no. Uh-huh. A tak já už jsem si ho zvedl na max. Byl matroš, ale teďka mi zase bude chybit železo, budu si ho muset přivést. Ve Swordech mám 0 skillu, tak jsem to zatím nevyrábil. Hmm. Já můžu dát aj sekir, že? Prvně udělám jedno, co mám právě, co mám vyexpený, abych prostě s tím byl silnej a pak si budu dělat třeba sekera nečím. Na útok 33. Tak a kolik má meč? Je dobrý, že ten palca, ten jednoruční, aj ta dvouruční, že to je jeden skill. Zápach je pryč, aha. Získal si trofej z kostlivce. No. Člověče, tak to nebyl moc velký zápach z bažin teda. Ne, někdy to je takový, jak když prdnou, ale někdy ty vole z toho. Ale teďka nepřišli ani draugrové. Jenom obyčejní skeletoni. Mm-hmm. To mě celkem uráží. Žádný elitní draugr, nic. Jenom takový malý pšouky. To. Chci říkat sorry, ale... Trošku hamba, fuj. A ne. Nechce se mi to teďka... rovnat. To je, tady jsou kytky. Jo, moc. Máš, tu máš. A trofeje z kostlivců. Mě by zajímalo, co s těma trofejema, když jich bude 20 udělat, jakože. Když z toho půjde něco šupnout. Takový. Dej ve zdravíčko, vítej, vítej. Pojďte novým. Takže. Tady poupravuju, protože nějak pršelo. No. Si hodím kámen. Taky. Dnes si došel na své narozeniny, tak to všechno je lepší, Dave. Oslavuj, uživej. A trefím, netrefím. Tady budu muset trošku kopnout do země. To jsem byl moc vysoko. Takže Dave, čistě teoreticky by terária mohla být v sobotu. Nebo v neděli v průběhu streamu mixu her. Hodinku jenom, ale mohla by být. Tak, stavění. Výroba, tady je to. Hodím tady ke zdi. Tak. Já jsem snad na to aj prsknu nějakou tu střížku. 200 lidí hardcore. Tak to vůbec netuším, jestli schrastím tolik lidí. Možná jo, ale netuším. Pojď, práskni. A. Aspoň mi přinesl dřevo. Zábava byla každopádně.
Uvidíme, možná se povede. I v šesti. Stahli na streama. To neuhla. No, proto, že jo. Tak. A David, nebylo to 68, bylo to 111 hodin. Ale to trošku víc, no. No, hoď to tam. Jo, tak. Akorát to zaměřování při těch hrozích je docela peklo celkem keši. Jo, já teďka jsem nějaký v mňačinách, samý šukry. Je. Že jsem někam jezdil. Tak to by třeba dostat dolů a nejde by to. Já tohle normálně budu muset rozbít. To furt. Nechci mě to pustit tím směrem, co bych potřeboval, nechci mě musím to přeskůru na toto trochu. Projdu to nebo to neprojdu? Neprojdu, hm. Já bych bral den, chvilku a bez bůžku. Vybrda, to tam musím rozbít, abych to vůbec spojil nějak dole. I tak se mi to tam nechce chytit. Myslím, že se bažím. Tak ty už se mi to teď, už se mi to tam chytilo. Paráda. Takže uzavřít. A jaký by materiál? Když to rozeberu, tak mi ho to vrátí, ne? Snad. Ach, kámen. Jo, trošku. To ono, často jde i bez té díry, ale občas, když to nejde spojit, tak tam člověk fakt musí rypnout tu díru. Alebo kousek rozebrat a hodit to pod to, no. Takový trošku horší občas to doplňování. Jako technicky můžu tady. Prděj, zvidím, ale když to tady trošku kopnu. A jo, už to tam směrí. Tak. Ale. Velký brute, ty mi mlátíš do zdi. To je moje opevnění. Co? Samozřejmě já jsem... A nejsem na pravu mimo. Tak. Tady vidím prd. Jak to udělat, abych to nezripl celý. Ale jenom trošku ten bok. Nějak. Aha, jedna, tak tohle upravovat nebudu. Tak. Tohle sem, to by mělo padnout. Já. Krásně to sedlo. Krásně teď nepřeskočím. No, teďka na tu podlahu vidím prďajs. Takže si jdu skrupnout na den. My taky půjdem spát.
Přičem má jenom udělat ten plac z toho kamene jako zabere celkem dost času. Jo, teď já říkám, jak se to, bo viděl má, že z toho byl unavený po těch 40 hodinách. No tak to se nedivím, jako 10-12 hodin v kuse stavět, tak jako je. Hele, viděl jsi to i Keši ty sám, jíme normálně já, že dám tak 20-30 minutek, trošku upravím domek. O 4 hodiny později, mám hotovo. Když jsem teď celou dobu dělal já. Dřevěný barák, který pak rozebereš a postavíš kameny? Asi tak. Neboj. Když si uděláš dobrou podlahu, tak jenom rozšíříš. Já už se tady piplu akorát, že chci udělat molo. Jenže to molo už jsem chtěl udělat před pár desítkama hodin. Já to prostě kopnu do té země. A to bude jednodušší na tu stavbu. Už se rozednívá, což je dobře. Tak. Ukončí nějaký den bez mlhy a trošku vyfouká. A jelikož tady je tohle. Jak čer. Takže dáme toto, kámen. No. Co mi chybí? Řezačka kamene, je jasný. Já tady jsem to udělal z tohohle. Udělám třetí a tady to můžu jenom takhle vykamenovat. A nemusím to dělat úplně celý dlážděný. Krát tohle to ukopnu, protože já to mi přijde vysoký. Tím špánem by to... sakra. Není dobrý. Tam se mi asi rozpadne domeček. Jaj. Tak to tam je, no, tak... Safra, tak to zkusím zvednout. Cool. Tak nerád, aby mi spadl barák. Kam až má dosah tady. Ej, šlo by to přichytit? Lo. Tak prostě pod barákem bude kamenný základ, no. Řešeno. Jako zas to vypadá jinak, že? Když tady máš kamenný dlaždice, kamenná cesta a pod barákem kamenný základ a na tom dřevěný barák. Jo, no, vypadá to jináč. Tam už to nevsunu, ale nevadí, tam to jak, no. Možná vsunu. Okej. Okay. Větší dálky. Z jiné strany, napojí se to nebo ne, napojí? Tam kde si už to sedělo, ale... Nevím. Ach, nic. Nedá se. Jakž takž to licuje. Teda sice je pod tím vidět ta zelená tráva, no ale tak... Well, nedá se. Kam tohle dosáhne? Sem. Tak. Každopádně,
Dámy a pánové, dívám se na čas a aktuálně to tedy zapíchneme tohle videjko, ať to není příliš dlouhý. Samozřejmě stavba jako taková si vyžádá ještě pár hodin stavby. Uvidíme, jestli to stříhnu ještě do dalšího videjka, nebo bude prostřih, až to bude hotový, to uvidíme. Každopádně nějaký vymyšlený plány mám, co se týče věže a dalších zdí, takže těšte se a na viděnou u dalšího videa. Zatím.